Tramvajové výluky na modřanské trati si užíváme vlastně každý rok. Tentokrát má celá akce i hlubší význam než jen rutinní opravu popraskaných kolejí. Ale nepředbíhejme. 1. dubna přestaly tramvaje jezdit za Podolskou vodárnu. Konkrétně byly linky 2, 3 a 17 zkráceny do přilehlé blokové smyčky. Posilová 21 byla po celou dobu trvání výluky zrušena a náhradu zajistily autobusy linek X2 a X17. Všechny tramvajové linky se tak vlastně staly polookružními. Prostě se na Podolské vodárně jen otočí a hned jedou zpět. Stejně tak to mají i náhradní autobusy. Hlavní přestupní zastávka mezi tramvajemi a autobusy je v Podolské ulici, v jinak nástupní zastávce linky 134. Další místo, kde zastavují náhradní spoje i tramvaje, je ve Vodárenské ulici v místě, kde jinak končí a manipuluje linka 134. Ta by tu ale překážela, tak i její výstupní zastávka byla přesunuta do Podolské ulice a manipuluje až na nábřeží za křižovatkou. Zpátky se dostávají přes vydlážený prostor za tramvajovou zastávkou a ten samý prostor využívají náhradní autobusy výjezdu ze smyčky směrem na Modřany. Kromě popsaných zastávek tu jsou ještě dvě další. Samozřejmě pravidelná tramvajová zastávka směr centru, která je důležitá, protože je jako jediná pro tramvaje bezbariérová. U ostatních dvou zastávek tramvaje stanicují daleko od chodníku. A další je zastávka autobusů od Modřan ještě před Vodárenskou ulicí. Může se zdát navíc a zbytečná, nicméně cestující díky ní zvládnou rychleji přestup na zastávku za rohem. Na to, že se zde jen obrací vozy a hned jedou zpátky, docela náročné, ne? Ještě je nutno poznamenat, že byť na objezd smyčky a obsloužení všech zastávek mají tramvaje 5 minut, na eliminaci zpoždění to mnohdy nestačí. Takže třeba linka 3 je schopná na jednom kole nabrat klidně i intervalové zpoždění. Než se podíváme na činnosti, které se na trati dělají, ještě si pojďme vysvětlit ty dvě náhradní autobusové linky. Linka X2 výjíždí z autobusového obratiště nádraží Braník na zmíněnou Podolskou vodárnu a zpět v obratiště nádraží Braník zase končí. Linka X17 jezdí až z Modřan podél tratě. Na nádraží Braník směrem do centra zajíždí k nádraží, po obratu na vodárně jede zase zpátky. Bohužel to ale ve špičkách vůbec nefunguje, protože mezi nájezdy na Barandovský most a Podolskou vodárnou bývá hustý provoz. Praha se úplně vykašlala na jakékoliv upřednostnění autobusů a ty stojí v dlouhých kolonách, které cestujícím prodlužují cestu klidně i o více než 20 minut. Nejzoufalejší situace je u samotné Podolské vodárny, kde stanicující autobusy a tramvaje znemožní dalším vozidlům odjet z křižovatky a další autobusy se přes křižovatku dostanou třeba až na pátou zelenou. Obecně mám z řešení náhradní dopravy pocit velkého lajdáctví. Žluté kříže u výjezdu z obratiště se nalepily až několik dní po zahájení výluky. A další fajnovku se připravila TSK, která chtěla začít rozšiřovat nájezd z Modřanské ulice na jižní spojku. Pravděpodobně si ale Praha naštěstí všimla, že by tuto zoufalost ještě zhoršila a akci odložila nejspíše na podzim. Proč? No protože po tramvajové výluce následuje další fáze hodně sledované rekonstrukce Barandovského mostu. Ale teď už si konečně pojďme představit, co se na trati opravuje a proč. Prvním aspektem je prodloužení tramvajové trati na Libuš, které má být dokončeno na konci května. Tento projekt je spolufinancován z evropských fondů a proto se k němu váží i některé podmínky. V tomto případě podmínka, že na trati nebude po dobu několika let žádná plánovaná výluka. Což znamená, že by nebylo možné napojit aktuálně budovaný Dvorecký most. Proto se na dvorcích kolejové křížení vkládá právě teď, více než 2 roky před plánovaným otevřením mostu. Objeví se zde všesměrná křižovatka, tedy z každého směru se bude moci tramvaj dostat do jakéhokoliv jiného, stejně tak, jako je tomu i na druhé straně u Lihovaru. Dále probíhají i daleko běžnější údržby. Výměna vadných kolejnic, oprava prasklin a podobně. Kdo jezdí po této trati pravidelněji, si jistě všiml, že se nám přes zimu opět vyrojilo spoustu míst, kde tramvaje musí zpomalovat na 20 či dokonce na 10 km v hodině. Na dalších místech zase probíhá kompletní výměna kolejového svršku. Měli bychom tedy být v situaci, kdy tato trať bude spolehlivě sloužit mnoho dalších let. 10. května se tramvaje vrátí do pro autobusy kritického úseku mezi Vodárnou a nádražím Braník. Za dalších 5 dní dojde k obnovení provozu až do Modřan. A o dalších 12 dní později bychom se tramvají měli svést až na Libuš. Tak si to pojďme zhodnotit. Asi nikdo nepochybuje o důležitosti této výluky.
Je dobře, že se myslí dopředu a stejně jako naproti na lihovaru, byla využita příležitost na napojení budoucí trati. Bohužel cestující budou na tuto výluku vzpomínat jako na období, kdy jim bylo sebráno jediné spolehlivé spojení této oblasti s centrem. Organizace náhradní dopravy šla vyřešit mnohem lépe a celkově tak výluku hodnotím jako značné selhání. Doufám, že se vedení Prahy poučí a další takovýto úlet se již opakovat nebude.